jaký byl ten zápas z pohledu toho, kdo proti vám dneska nastoupil? Tak my jsme byli rádi, že přijeli v takovéhle sestavě, protože pro nás to byl svátek, ale chtěli jsme hlavně vyhrát, jo, ale to se nám bohužel nepovedlo. No. Jaké to bylo třeba, když stříleli Plekanec, Jagr, jak to byly pro vás, když na vás jedou takové hvězdy? No, tak já jsem si kolikrát ani nevšiml, kdo střílí, takže já jsem popravdě ani nevěděl, jestli mě vystřelili nebo ne nějak, ale když byli na ledě, tak jsem o nich věděl, hlavně v přesilovkách se tam pěkně postavili a zatápili nám a hráli výborně, tak jsou to ikony a ty lidi na ně přišli, takže no, myslím si, že za to Kladno odvedli dobrou práci. No. Jste nervózní, Ondro, z toho? Ne, tak já jsem se na to spíš těšil, na ten zápas, protože čím větší soupeř, tím pak může být lepší vítězství, takže my jsme chtěli vyhrát, ale jako nervózní jsem. No. A vzháňka po lístcích byla před zápasem, takhle byl ohlas? Tak my jsme nevěděli, jestli přijede, že? Tak tam něco se napsalo na netu nebo na internetu se napsalo něco, jestli, jo, ale my jsme úplně nevěděli a tak lístky se chtěli, no, tak to je jasný. Vy jste tušil, že možná Jaromír přijede, mrknul jste na video, jak střílí, kam střílí, jak to hraje? No, ono by to bylo dlouhý video, jo, od nějakého roku, než bych to stihnul teda všechno načíst, tak to jsem nestihl, tak jsem to tak nějak zkusil bez toho videa, no, ale mi nedá, no. Dali ostatní. Já se zeptám na ten nájezd, na to samostatné střílení. Tam se mi zdálo, že si vyčkával, a nakonec vlastně hráč jak pítě ani k žádnému zákroku nepustil. Nevyčkával si moc dlouho s nějakým pohybem, nebo to prostě tak přesně tref? No, tak já se nevěděl přesně, co bude dělat. On si to dobře furt jako míchal a on taky čekal, takže jsme tak nějak čekali navzájem. No a pak vystřelil a byl šťastnější. No. Při tom druhém gólu vás tam jakoby překvapila takový odraz kotouče. Ty jsi to nějak sledoval, to byla naše noha nebo hostujícího hráče, že se tam odrazil takhle? No, bylo to taky smolný, já úplně přesně nevím. Ta přihrávka podle mě šla spíš na toho hráče, který byl ty druhý tyče a tím soubojem to bohužel neprošlo a zastavilo se to tam nějak a ten hráč se tam vrátil. Takže taková šťastný gól, ale pro ně byl nesmírně důležitý, no, protože se vlastně dojeli to 2-0 a pak to jako velice zkušeně ubránili. Já se zeptám, když byl ten nájezd opískaný, nepřál jste si, aby si to vzal Jarda třeba? No, tak jako jsem si říkal, kdo, no, ale nakonec to dopadlo tak, že jsem dostal gól, takže jsem si možná mohl přát někoho jiného. No. Děkujeme. Děkujeme za rozhovor. Děkujeme.